Ahoj, ahoj, vítám vás u 21. dílu našeho Let's Play. A vy tady vidíte diamanty. To jsem objevil, když jsem stavil tuhle tu slime farmu. K tomu se hned dostaneme, k těm všem změnám, které tady nastaly vlastně. Každopádně bych začal tím, že si vykopeme všechny ty diamanty, protože ještě další máme tamhle vzadu a ještě další máme v našich dolech. Takže jich máme opravdu dneska hodně. Takže tím bych začal a pak bych se samozřejmě věnoval změnám, ale když už jsme teď v týhletý slime farmě nebo slime čancích, tak bychom se o tom mohli trošku pobavit, protože jsem mimo kameru jsem vymýšlel nějaký projekty a samozřejmě mi napadla, že budeme stavět v budoucích dílech farmu na cukrovou třtinu. To samozřejmě znamená, že budeme potřebovat hodně, hodně moc pistonů. Zatím jich tady mám celkem málo, ale to prostě, že jenom si musím sebe, nevím proč. To není důležité, každopádně jich budeme potřebovat opravdu hodně a navíc budeme potřebovat opravdu hodně slime ballů. Vlastně na každý piston, takže opravdu hodně. Já jsem to teda pak vyřešil jinak, možná si budete říkat, že jsem zase jsem prostě failil, i když naštěstí jsem failil mimo kameru, ale o tom failu se s váma podělím. Každopádně mám u sebe Fortune 3, takže si vykopeme všechny ty diamanty. Nebudeme na nic čekat vůbec. Jo, oni mě nějaký zůstali nahoře a já ty diamanty nezbírám, protože mám u sebe něco. Tak, trošku to tady. Ještě skočíme do toho horního patra, jestli tam něco nezůstalo. A já budu vyprávět dál. Takže jsem trochu failil, samozřejmě mimo kameru. Failil jsem pro to, protože vlastně ta farma, třeba narodí se tady jeden velký, OK, zabiju ho lootingem 3, mám z něj 20 slime ballu, ale furt to není moc, prostě bych se musel chodit pořád. Pak mě samozřejmě napadla ta věc s tím, že bych si mohl dát nový snapshot a tam se vlastně slimové nově rodí i v biomu bažin. To jsem samozřejmě udělal. Tam se jich rodí opravdu hodně, takže jsem najednou měl asi 3 staky, takže opravdu nejsem, nebo jsem cheater. Trochu takový malý cheater, že jsem si vlastně dal snapshot. Zašel jsem si do toho biomu, který leží zhruba tímhle směrem. A tam jsem si vlastně nafarmil spoustu a spoustu slimů. Takže zhruba mám teď asi 3-4 staky. Mrkneme se doma do beden, kolik toho máme. Samozřejmě toho bude potřeba víc, protože jestli jsem dobře počítal, abych zhruba uchoval tu stejnou výkonnost té farmy, jako mám teď, tak budu potřebovat zhruba 6 staků pistonů, to znamená, že i 6 staků slime ballů, což je opravdu hodně. Kamaráde, pojď sem, pojď, popovídáme si, pojď, hop. Jak chřastíš krásně, já ty kosti nemůžu sebrat, škoda. Nevadí, každopádně. Já si tady teď někde uklidím ještě tyhle pistony, které jsem si vyrobil, abych je nestratil. Pak si k sobě vezmu. Vidíte, takže mám raz, dva, tři, čtyři, pět a půl zhruba staku. Takže určitě ještě budeme muset. Jo, tohle nepotřebuju. Tohle nepotřebuju. Buton, proč tady mám buton, pane bože? Takže se to naházím rovnou k tomu, abych to měl tak jako zhruba pohromadě, tak super. Takže jak říkám, spousta pistonů, spousta slime ballů, velký projekt. Řekneme si o něm víc, ale až si zajdeme pro ty další diamanty. Abychom prostě nelítali od jednoho k druhému, protože pak se do toho zamotám a bude to takový fail díl opět. Tak jdem do našich dolů. Ono to je docela daleko. Takže přitom můžeme dál vyprávět. Takže v budoucí díl nás čeká stavba cukrotřtinové farmy. Já bych ji chtěl zautomatizovat a uděláme, mám ještě nějaké jídlo? Moc toho nemám. Já bych ji chtěl samozřejmě zautomatizovat a uděláme to, že to opět napojíme do našeho baráčku. Takže kde ústí teď vlastně naše, je tady, tady je kostíček. Kde ústí vlastně, tam jsou, jo, super. Kde ústí naše farma na obilí, tak v zhruba stejných místech, jenom na druhé straně vlastně bude ústit i tahle ta farma na cukrovou třtinu. Tak, máme 49 diamantů. Což je úplně super, neuvěřitelný. Já asi dál tady už žádný mít nebudu. Oh shit, vrátíme se zpátky, tamhle asi. To je správný směr. Já jsem tady, tuhle tu chodbu jsem vlastně tady kopal, takže ta je jediná vlastně v dolech nová, protože jsem opravdu strávil hodně času s těma slime, víte čím? Slime čankama, nebo prostě kopáním těch slime farem.
Bylo to tak, že vlastně já vlastně tady nemám seed, když tam vlastně F3, tak vidíte, že vlastně seed já tady nemám, protože já jsem vlastně zadával seed Voskovcraft, of Craft, což mě došlo asi až po 2 hodinách, takže, ale samozřejmě to nevadilo, protože to vyhledávání vlastně toho slime chunku se dá vlastně i pomocí toho dat souboru, který máte uložený vlastně tam, kde máte tadyhle ten safety mapy, takže se to vyřešilo celkem jednoduše. Tak, otevřem, zavřem. Teď co? Uklidíme si diamanty, abychom je tady nikde nepostráceli. Ježíš, už máme 300 taky, pane bože, co s tím budeme dělat? Já jsem samozřejmě offscreen ještě obchodoval. Mám tady nějakou třtinu a mám tady 3 a kousek staku emeraldů, takže už se nám to začíná plnit. Já jsem taky, já bych rád obchodoval tyhle ty Bottle of Enchant, bych rád obchodoval ještě na verzi 1.3.2, než vyjde 1.4, protože na 1.4 už tady mám takhle červený křížky, že s tím nejde obchodovat. Nevím, z jakého důvodu, řešit to nebudu, ještě bych to prostě chtěl zobchodovat na 1.3.2 a pak bychom plynule přešli na 1.4, až vyjde. Ono vychází slunce, jo, ono vychází, tak ani spát nemusíme, což je super. Vezmeme si ty kosti a hned vám řeknu, nebo vám nastíním ty plány, které nás čekají v příštích dílech a to, co se týče této stavby. Nyní tady máme tohleto políčko a já jsem zhruba tak počítal, že máme zhruba 12 staků, třtiny z toho je vlastně jednoho, jedný tý sklizně. Kravičky, ticho, jo, chvíli, ticho, holky, ticho buďte, stavíme, tak. Já bych to rád udělal, že bychom udělali pruhy od baráku a takhle by šel vlastně pruh až třeba, dejme tomu, nevím, jak bude dlouhej, třeba by šel, dejme tomu, až sem. A bylo by to vlastně jednou a tady by vlastně byla ta druhá vlastně platforma toho vlastně toho automatického sklizovače. Takže by tady byly dvě. Já bych tady samozřejmě potřeboval srovnat terén kompletně, aby to bylo v jedné rovině. A pak samozřejmě vykopat díru, která bude 3 hluboká, respektive 4 i s tímhletím povrchem, který bude nahoře. Takže by se dalo říct teoreticky 4 až vlastně dozadu. Což bude opravdu obrovská jáma. Asi to zabere spoustu času, samozřejmě to udělám mimo kameru, protože bychom strávili jeden díl tím, jenom že bych tady prostě kopal a to bych musel mít ještě super lopaty a super krumpáče. Já samozřejmě mám celkem dobrý krumpáče, ale fakt vás tím nechci zdržovat, spíš se budeme pak věnovat té technologii, jak vlastně ta farma bude fungovat. My si to samozřejmě můžeme hned konc ukázat. Já si tady jenom vezmu náčiní a nastíním vám, co vlastně nás čeká v příštím díle, nebo co, no prostě co nás čeká. Tak já si k sobě vezmu dva sticky pistony. Čau, ty seš ten chlebař, tak tebe nepotřebuju. Stačí základa? Ne, nestačí, takže takhle. Takže sticky pistony, pak si vezmem, budem potřebovat asi trochu redstoneu, možná páčku. Trochu redstoneu, repeater vlastně budem potřebovat, já teď nevím, kam jsem si hodil minule ty repeatery. Tady jsou, jo, super. Trochu repeaterů, budeme potřebovat třtinu, proto si skočíme a budeme potřebovat, to je asi všechno, pokud se nepletu. Raz, dva, tři. Tři by nám měly stačit, doufám. Takže bude to fungovat na tom nejjednodušším vlastně principu farmy. Já u sebe zase nemám vodu, že jo? Takže si musíme ještě skočit pro vodu. Nevím kam, jestli tamhle mám nějaký jezírko. Jo, super. Takže si skočíme semka pro vodu. Tady máme náš super zdroj vody, který stále funguje. Kravičky, nebojte se, budeme se vám věnovat, ale zase někdy v příštím díle. Tak, ne. Tady bude voda. A tady vlastně bude růst třtina. Tak. Já teda ten špalík mám ještě špatně, takže ho dáme sem. A ještě to mám vlastně špatně, že ono to musí být, co to je za krumpáč efficiency. Ono to musí být o jeden dál, takže takhle. Shit, to jsem udělal zase blbě, že jo? Pane bože, to je fail. Hlavně, že už jsem si to stavil v kreativu, jak si to budu představovat, tak. Takhle by to šlo. Tak, takže vidíte, takhle. Ona ta voda, tady bude vlastně odvodný kanálek, ta opravdová voda pro tu třtinu, jo, ona teď spadne, že jo, ne, ta opravdová třtina pro tu třtinu bude zatím, tady bude odvodňovací kanálek, kudy vlastně potečou ty, a tady vlastně je už ten samotný systém, vlastně jedna ta část toho systému, já to budu muset udělat dvě, protože on tam vlastně patří repeater, aby to fungovalo.
Takže Repeater, Redstone, Redstone, tak co jsem to chtěl, udělat si button, nebo si aspoň udělat páčku, kterou samozřejmě nemám. To je chyba, to je chyba. Já zase nemám ani jídlo, takže se ještě dojíme. Tak, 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 tak. Dneska teda, jak říkám, spíš to bylo o těch diamantech a o tom si to ukázat. A já do příště samozřejmě zkusím už vybudovat to jámu a že bychom se podívali na ten systém. Co já potřebuji? Páčku, ne? Jídlo mám. Jídlo jsem si vzal. Tím se dojíme. Šic. Potřebujeme přeci páčku, to znamená, že potřebujeme cobblestone. Ten máme a potřebujeme tyčku. A tu máme taky. Tak. Já samozřejmě budu muset ještě pro dřevo, protože těch pistonů je fakt málo, ještě furt. Tak. Už můžeme běhat, což je super. Tak, takhle bude páčka nebo čurlík, to je úplně jedno. Pistony se vysunou, schoděj ty spadnou do vody a voda to odnese. Samozřejmě, že těch pistonů takhle prostě tady bude stovky, dalo by se říct, že stovky, že takhle vlastně půjde za sebou stovky pistonů. Bude to dlouhá řada a z druhé strany řada a to samé se vlastně skopíruje ještě jednou. A takže bude tohle jednou, tak no, to prostě uvidíte, až to samozřejmě bude v nějaké fázi vlastně stavby, tak si to samozřejmě ukážeme. Tak, takže zhruba na tomhle systému jednoduchém to bude fungovat a já jsem vám ještě slíbil, že vám ukážu, co se tady ještě pozměnilo. Ne, půjdeme dolů se podívat. Já jsem tady udělal tehleten vlastně středový tunel, jsem tady udělal z těch půl bloků, nebo half slabů, nebo co to vlastně je. Ježíš, zombíčku, co tady děláš? Ty po mně nejdeš ani. Jo, ty bys chtěl toho vesničana, víš, co jsem tady zavřel? Ty šulí brku. Tak, vidíte, že mám dorostlo, takže si to určitě sklidíme a teď tady ještě stůj chvíli, protože tebe pouštět nebudu. Takže tady to jsem tady udělal, jinak tady jsem nedělal až tak nic moc. Každopádně bychom mohli sklidit teďkonc a vlastně ta farma na tu cukrovou třtinu bych chtěl, aby končila někde tady. Nebo prostě to protáhneme ten tunel, třeba o, nevím, 5-6 bloků a tam vlastně bude ústit, takže vlastně budeme mít jednu farmu, druhou farmu. Pak bych samozřejmě chtěl napojit někde tady tu slime farmu, i když tu až tak využívat určitě nebudeme, protože jak říkám, tak v 1.40 se slimeové spavnujou i v té bažině a tam jich je opravdu spoustu, takže není potřeba stavět nějaké složité farmy prostě na slimy už. Myslím si, že už to je trochu přežitek a takový staromódní, bych trošku řekl. Každopádně bychom mohli otestovat jeho. Já jsem ještě říkal, že si v nějakým díle musíme vykopat tuhle páčku tam k nám, že jo, aby jsme to mohli ovládat odtamtud. Oh shit, to byl luck. Takže teď to můžeme zkusit, jestli to funguje. Teď jsem tam taky ublížil asi nějakýmu, že jo, pokud se nepletu, tak jsem ublížil nějakýmu, jo, já tady spadnu a on se... Tak, super. Tady to občas zůstává asi na tom, no to nevadí. Já si ještě asi něco vyházím z inventáře, protože ho mám nějaký plnej. Tak, jo, ono už to nezbírá. Musím něco vyhodit. Co, semínka, výbušný prach. Tyjo, tam toho je, pane bože. Pane bože. Jo, vypadla mě taky lopata ze zombíka. Pane bože, no, každopádně to budou asi tak 4 staky. Nebudeme to teď řešit. Myslím si, že to hlavní a podstatní jsme si řekli. Dneska to samozřejmě spíš bylo o těch diamantech a o tomhle si říct do budoucna ty plány a já do příštího dílu samozřejmě zkusím vybudovat toho jámu, připravit kompletně všechno, co na to budeme potřebovat, všechny ten materiál a u dalšího dílu se na vás budu těšit. Mějte se fanfárově a čau čau.